historicky, co se tady stalo a nestalo. Pan starosta se postaral o příjezdovou cestu, za což teda my jménem celé Gypsy rodiny děkujeme. A když budou jezdit hosti ze zahraničí, tak už pojedou po pěkné komunikaci. Bravo! Další věc. Ano, ano, ano. Pojedou cigoši s těma vozékama. Další věc, rozrůstáme se, jsme za to rádi. V příštích letech bude fungovat nová ubytovna na Bořejkovickém dvoře. Gypsy ubytovna. Evropská unie vyslyšela naše snažení poskytla dotace, takže si goši budou někde spát. Ale to by se musel opravit vomítku. To všechno má počát. Hlavně musí mít průkaz rasové čistoty. Ale. K dnešní organizaci. My vám tady za Přešovický band Django Gypsy Antabus zahrajeme 3-4 písničky, potom to vystřídají kamarádi Sir s klukama z Napalmu, jenom tak pro informaci, Napalm je náhodná partička libozvučných muzikantů a zahrají pár písniček, a pak si tady dáme nějaké občerstvení a přesuneme se do restaurace, kde nachystali nějaké pohoštění a něco málo alkoholu, no. To je dobře řečeno. Ještě dlužíme od minule, ještě jsme to nezaplatili. A... Tak jo, tak můžeme? Takže jako první skladbu zahrajeme Starý pán sedí a poslouchá jazz. A to je proto, že to je jediná písnička, o které víme, že se tam zmiňuje o Djangovi autor. Pán sedí a poslouchá jazz a zdá se mu, jako by to bylo dnes, jako by zase u baru stál a na pódiu Django hrál. Starý pán sedí a poslouchá jazz a zdá se mu, jako by to bylo dnes. Starý pán sedí a poslouchá jazz a na desce se točí pes. Ráno si vzal čistý ponožky a zajel si do Paříže bez doložky. Jezdilo se z Wilsonova nádraží a neměli jsme kufru žádný závaží. Starý pán sedí a poslouchá jazz a zdá se mu, jako by to bylo dnes. Starý pán sedí a poslouchá jazz a na desce se točí pes. Jo, to ještě tenkrát žila naštěstí, ta slečna z Fignerova náměstí. V sobotu kupovali krajinky a komunisti byli takhle malinký. Starý pán sedí a poslouchá jazz a na desce se